První meningem se mi objevil v roce 2014. A to už bylo opravdu pozdě, protože byl velikosti 6,5 na 3,5 cm. Byl umístěn na pravé straně a hlavně šel operovat. Byl blízko lebeční kosti a přišel jsem na to prostě tak, že jsem skolaboval, měl jsem epizáchvat. A na CT zjistili prostě, že tam je ta švestka. Pak magnetické rezonance a to kolečko. Pak operace ve fakultce v Ostravě. No, operace se zdařila tak, že se ochrnul na levou stranu těla. Ale to se dalo do pořádku, to jsem zrehabilitoval tak, že jsem normálně mohl běhat potom, všechno možné. Mohl jsem si zahrát i fotbal, všechno prostě, jako kdyby nic nebylo. Další meningom, ale ten první byl už grade 2, to znamená trošku agresivnější. Další meningom přišel v roce 2019 a to na stejném místě a přišel se na to při běžné kontrole, při běžné kontrole na magnetické rezonanci. 2019 jsem postoupil ozázení protonovém centru v Praze. No. Byly tam i prostě prostaty, všechny možné rakovina prsou a všechny možné druhy nádorové onemocnění. No, další nádor přišel, pořád grade 2. Jo. No, další nádor. Počkat, ne. V roce 2021 jsem postoupil očkovaný Pfizerem. 2021 a v roce 2022 byl další nádor. Přišel další nádor. No, pak přišel jeden další nádor v roce 2024 z odebrání části lebky, kraneotomie. Tady nemám kus lebky, protože byla tam nějaký fuj bacil, ten se musel dostat ven, takže nemám kus kosti. No, pokračovalo to tak, že ozáření